Vítáme vás u tradičního výběru události v regionu, které natočil štáb Dobnet TV. Jaro už je v plném proudu. Také jste se byli rozloučit se zimou na slavnostech Morany? Štáb Dobnet TV tuto již tradiční akci zachytil. Čtvrtý ročník slavností Morany letos hostí město Řevnice. Hlavními organizátory jsou Balonklub Karlštejn a Dobnet. A my už se můžeme těšit, která z 20 Moran se letos stane tou nejkrásnější. Letošní čtvrtý ročník slavností Morany se koná v Řevnicích. Co jste tady pro místní připravili? Kromě finanční podpory město samozřejmě poskytlo prostory a zorganizovalo dnešní krásný odpoledne a zaplať pámu za výsledky počasí. A jaké máte z akce dojmy? Jenom pozitivní. Lidi se baví, je tady spousta dětí, spousta atrakcí, nejen samozřejmě pódium, program, ale tady kolotoč, jsou tady stánky, je tady za mnou právě i lesní školka, tady prezentuje svůj program s koníky, takže si myslím, že se mají děti čím pobavit a rodiče čím zabavit. Vynášení Moran je staročeskou tradicí. Proč si myslíte, že bychom měli tyto tradice dodržovat i dnes? Myslím si, že pro děti je to nějakým způsobem zábava, ale dostává se to do jejich srdce. Oni vnímají a myslím si, že je jakoby důležité vnímat tu lidovou píseň, lidová říkadla, svůj jazyk, jaký má rytmus. A já si myslím, že je důležité, aby děti znaly tyhle tradice z toho důvodu, že jednak to ukotvuje život, když víte, kam patříte, co jsou vaše kořeny. Dává vám to velkou jistotu a klid v životě. Pro všechny lidi je důležité vědět, odkud pocházím, z čeho vychází můj jazyk, kde je moje místo na světě. A když to vím, tak se potom můžu vztahovat dál a poznávat ten svět. A je to jako od malého dítěte. A ty tradice nám v tom velmi pomáhají, protože jsou prostě zdrojem těchto kořenů. Vy jste letos už druhým rokem členem poroty. Jak se vám letos líbí Morany? Tak letos je to ještě snad krásnější než loni, protože nám vyšlo skvěle počasí. Ale je to ještě větší horor než loni, protože těch Moran je víc. A rozhodovat se, bodovat, která je krásnější než druhá, mě činí ještě větší potíž než loni. Protože člověk by byl rád, kdyby za to nezměrný úsilí a ještě v rámci míru mezi obcemi, tak by člověk byl rád, samozřejmě, kdyby mohli vyhrát všichni nebo nějakou cenu dostat, což se prý ale snad nakonec stane. Vy jste jedním z hlavních organizátorů této akce slavnosti Morany už čtvrtým rokem. Jak tady tu akci vnímáte z lokálního hlediska? Tak já si myslím, že je vždycky dobrý, když se v jakémkoliv místě cokoliv děje, že ten spolkový a společenský život by měl nějakým způsobem oživat. Takže takhle vnímáme tu akci a jsme rádi, že je dobré ta místní samospráva s náma tuto myšlenku přijali a spolupracují na ní, takže a pomáhají nám ji rozvíjet, tak jsme rádi, že v tom nejsme sami a že se to ujelo. Dobnet je letos jedním z hlavních organizátorů. Je vidět, že vy jste tady strávil hodně času v tomto krásném slunečném dni. Co tady letos Dobnet připravoval všechno? Musíme být nejvíc značení z toho, že se letošní termín vyvedl, co se do počasí týče, což samozřejmě se projevilo i na tom, že tady člověk strávil od rána spoustu času. A samozřejmě tady, co se týče organizace této akce, tak jakoby spoluorganizátor z Balony Karlštejn jsme se letos dohodli, že Dobnet se postará o celou tu organizační stránku, to znamená soutěž Morana, zajištění stánku, prostě prostoru a samozřejmě k tomu nám hodně dopomohlo město Řevnice. Čtvrtý ročník slavností Morany pomalu končí a my se těšíme na viděnou zase za rok. Na konci března se v Řevnicích sešli fanoušci youtuberů na festivalu SignTube. Kino bylo plné a diváci se bavili. I'm jumping from the
Takže mezi dnešními youtubery je i Nejfake. Můžu se vás zeptat, jak se vám líbí v Řevnicích? Je to tady hezký, hlavně tím, že je to takový malý, útulný, tak se mi tady líbí víc než někde v centru města a rád se sem vracím. Jsme tady sice po druhý, ale myslím, že tady budeme i po třetí, po čtvrtý a dokud to bude možné, tak to budeme pořádat asi tady. A ta myšlenka vyjet takhle s youtubery mezi lidi a do všech těch měst? Tak youtubeři jsou dost oblíbení, tak mě napadlo vyjet i do menších měst nebo i mimo Prahu, protože do té doby, než vzniklo Cinetube, se děli vlastně akce jenom v Praze. Tak jsme postupně připojili Brno a pak další a další města, až jsme vlastně doteď navštívili za ty 3 roky asi 50 měst dohromady. Je o to zájem? Jo, je o to obrovský zájem, většinou je víc než polovina projekcí vyprodaných, takže jo, ceníme si toho. A jak často teda a kolik vlastně měst teda navštívíte? Tak klasicky se to koná 4x do roka, teď jsme měli vlastně jednu pauzu v zimě, ale jinak je to jaro, léto, podzim, zima. A vždycky navštívíme od 10 do 15 projekcí, teď máme teda 9 projekcí celkově. A jak se vám líbí v Řevnicích? Je tu nádherně, zvláště cesta vlakem v tomhle počasí, super. Máte také svého oblíbeného youtubera? Nebo jste fanoušci radši klasičtějších uměleckých žánrů? Až do konce léta můžete obdivovat obrazy známého malíře Dominika Mareše v Pivotelu MMX. Jak jste se k tomu dostal, k té výstavě? Dostal jsem se tam takto, že měl jsem úspěšnou výstavu, která se jmenovala Od ambice ke smyslu. A čirou náhodou nakráčel návštěvník, který mi nabídnul výstavu tady v tomto objektu. Já opravdu nevystavuju v kavárnách nebo restauracích. Opravdu ne. A teď si dovolím uvolnit se. Ale věnoval jsem tomu čas. Jel jsem se podívat a viděl jsem, jak ta budova je zajímavá. Beton, sklo, dřevo. A opravdu dneska jsme nainstalovali věci, ale takového rázu, že jsem byl natolik připraven s mým kolegou profesionálem, že jsme neodvezli nic. Všechno to tam sedlo. Takže srdečně zvu na výstavu, přijďte se podívat. A čím je ta výstava výjimečná pro vás, jako co se týče třeba tvorby? Výjimečná ad jedna teda tím, že vlastně lidé budou stolovat a hodovat a budou jíst pod mými obrazy. To je, neberu jako deklasaci, ale opravdu to místo je moc pěkné. A výjimečná. Představuji tam dílo, které se jmenuje Zásnuby. A tam není tajemství. Nomen omen, jak se jmenuje, takové je. Ale pro mě je to velice srdeční záležitost. Já jsem v životě Zásnuby nemaloval. Dubnet TV se na vás těší zase za 1/4 roku. Máte pro nás nějaký tip? Pošlete nám ho na adresu tip@dubnet.cz. Přejeme vám krásné léto.